Milí přátelé, dovolte, abych dnešní slova naděje začal otázkou. Máte dneska radost? No, já se vám přiznám, že vzhledem k těm okolnostem toho, co se děje na tom našem evropském kontinentu, moc radosti nemám. Řekl bych naopak. Mísí se ve mně smutek a možná i více hněv z toho, co se děje, co v dnešní době si může agresor dovolit a jak mu to prochází. A možná se ve mně mísí i smutek a stud z toho, že jako Evropa nedokážeme udělat více, pomoct, něco udělat. A to všechno mě možná okrádá o jakousi radost. Ano, jistě, i v této době mám důvody k radosti. Mám radosti z toho, co prožívám v rodině, mám nějaké radosti z toho, co prožívám ve službě, tady v práci, ve sboru. Jistě, nějaké důvody k radosti jsou i tak. Ale ty okolnosti evropské v této chvíli té radosti dost ubírají. Ale co je to vlastně radost? Radost je jakási reakce na dobré věci, které prožíváme. Ale právě ty dnešní dny nám ukazují, že o dobré věci můžeme poměrně rychle přijít. A jsou pryč. Znamená to, že přijdeme o radost. A Bible nám ukazuje, že je něco, co může být zdrojem radosti i napříč okolnostem. A to je radost z Pána Boha. Radost Hospodina, který ačkoliv se děje všude kolem nás cokoliv, on zůstává stejný. On zůstává stejně milující, milosrdný, odpouštějící, dokonce i mocný. A to může být zdrojem jakési naší radosti. A jak jsme řekli, z té radosti potom může plynout jakási životní síla pro to, co prožíváme. A právě o tom hovoří ten dnešní text. Text z Žalmu 40. verš 17. A tam je takováto výzva. Ať jsou veselí a radují se z tebe všichni, kteří tě hledají. Je tady řeč, že můžeme být veselí a radovat se, pokud je ta naše radost ukotvena v neměnném Pánu Bohu. To je jakýsi zdroj radosti, který můžeme mít. A tak jsem přesvědčen, že i v těchto dnech jsou třeba na Ukrajině lidé, kteří přesto, že zažívají obrovskou bolest a pláčou, tak zároveň nacházejí sílu k životu díky té radosti, která je Hospodina. Jsem přesvědčený, že kolem nás jsou lidé, kteří zažili mnoho bolesti, ztráty svých blízkých, nemoc či jiná trápení, které jim ukradly spoustu radosti, ale přesto mají jakousi radost a sílu k životu plynoucí z toho, že Pán Bůh je tím jejich pevným bodem. A tak do každého nového rána, do kterého vstupujeme, i když nevíme, co je před náma, kéž jsme lidmi, kteří důvěřují Pánu Bohu, a potom můžeme zažívat a čerpat tu sílu z radosti z Hospodina, z toho, který se nemění. To vám i sobě ze srdce přeji.